Tak co, Lucie? Už jste byla letos na houbách? Výborně! My Češi jsme přeci vyhlášení houbaři. Samozřejmě v tom nejsme sami. Houby milují i jinde ve východní Evropě. Například v Polsku, na Ukrajině, v Rusku či Bělorusku. Jinde v Evropě už je to slabší. Buď proto, že tam prostě houby nejedí, jako na severu, nebo se nikomu nechce do lesa, když si můžou houby koupit za pár šupů v obchodě, anebo někde je houbaření v lesích, které všechny někomu patří, že? Je prostě legislativně zakázáno nebo omezeno. Z tohoto hlediska je u nás doslova houbařský ráj. Takže dnes houbový díl, Lucie. Co myslíte? Pochutnávali si na houbách i naši předkové? No jasně, že ano. Dokonce máme docela přesné zprávy o tom, jaké druhy konzumovali obyvatelé Prahy v první polovině 19. století. Zasloužil se o to jeden ze zakladatelů mykologie v českých zemích, Julius Vincent Krumholz, profesor státního a soudního lékařství na Pražské univerzitě a ředitel první interní kliniky ve Všeobecné nemocnici v Praze na Karlově náměstí v jedné osobě. Přes případy otrav houbami, které řešil jako soudní lékař, se dostal k mykologii, které věnoval hned několik děl. Mimo jiné latinsky a německy psaný spisek Conspectus fungorum esculentorum qui per decursum anni 1820 per ge publice vendebantur, tedy přehled jedlých hub, které se nabízely na pražských trzích v roce 1820. Zachytil tam celkem úctyhodných 33 druhů od hříbků, klousků či křemenáčů až po lanýže, které byly českou specialitou a smrže. Nechybí ani rysci či kuřátka. No a jak si Pražané zakoupené houby upravovali? Tady zase pomůže moje milovaná hospodářská pražská kuchařka z téhož roku. Tam najdete skoro všechno. Samozřejmě nemohou chybět nakládané houbičky na kyselo, které se podávaly k vařenému hovězímu z polévky. Tak to měl rád už věhlasný otec Kondelík z románu Ignáta Hermana z konce 19. století. Ale my si uděláme něco onačejšího, ale přitom jednoduchého. Tedy v másle smažené houby. Jo, bude to nutričně trochu těžší, tak si to nedělejte na večeři. Tak tedy, houby oloupáme a nakrájíme na drobno. Jaké houby, to se tu neuvádí, to je asi jedno. Pak je dáme na pánev a trochu je opečeme. Kuchařka tvrdí, že budeme sušit. Potom rozehřejeme v kastrolu tolik másla, kolik budeme chtít, až do červena. Do toho, Lucie, vsypte ty houby a máte to potrousit petrželkou, zázvojem, ten byl v české kuchyni první poloviny 19. století velmi oblíbený, popepřete to a smažte tak nějak do měka. No a to je celé. Taková smaženice bez vajec a bez cibule, ale se zázvojem. Ale na závěr vám přidám ještě jednu zajímavou zprávu, která nepotěší vegetariány a vegany. Můj přítel a kolega z Akademie věd, botanik docent Janko, který bohužel loni zemřel na covid, mě upozornil, že houby jsou jakýmsi mezistupněm mezi rostlinami a zvířaty, ale z genetického hlediska mají spíš blíže ke zvířatu. Tak aspoň, že nemůžou utíkat. Dobrou chuť a všem přeju plné košíky.